Takže dobrý den, vážené kolegyně a kolegové, milí hosté. Dovolte, abych vás přivítal na zvláštním zastupitelstvu. Konstatuji, že je přítomno všech 15 zastupitelů. Pan starosta mě požádal z osobních důvodů, abych vedl toto jednání zasedání zastupitelstva. S ohledem na to, že 27. června podal písemnou rezignaci zastupitel František Hudek, přistoupíme dnes k slibu nového zastupitele. V souladu se zákonem číslo 491/2001 sbírky bylo předáno osvědčení o vzniku mandátu zastupitele města Lipčice nad Vltavou dalšímu v pořadí na kandidáce TOP 09 panu Dimitriu Wittingelovi, který ovšem na funkci zastupitele obyvatel rezignoval. Dále pak bylo osvědčení předáno panu inženýru Petru Kosíkovi, který kandidaturu přijal. Z tohoto hlediska, z tohoto důvodu vyzvu pana nového zastupitele, aby složil slib. Před vlastním složením slibu ho upozornili, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s jakoukoliv výhradou má za následek zánik mandátu. Nyní přečtu slib a požádám ho, aby po jeho přečtení ten slib složil pronesením slova slibuji a podepsal se do příslušného archu. Takže slib zastupitele zní. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Pan tajemník poslal podpis. Takže děkuji. Nyní přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Přistoupíme k volbě a návrhu tedy návrhové komise. Do návrhové komise já navrhuji paní Olgu Mračkovou a Vladimíra Urbánka. Návrhová. Jestli není teda žádná. Já navrhuji paní Kaleškovou. Tak jestliže nejsou další návrhy, pak tedy dám hlasovat o složení návrhové komise ve složení Olga Mračková, Vladimír Urbánek a Petra Kalešková. Kdo je pro? 15. Takže nikdo není proti, nikdo se nezdržel hlasování. Tak, dále přistoupíme k volbě ověřovatelů zápisu. Já navrhuji paní Zuzanu Bělohradskou a Lukáše Reichla. Navrhuji paní Olgu Mračkovou. Nějaké další návrhy? Jestliže nejsou, tak prosím, abychom přistoupili k hlasování o ověřovatelů zápisu ve složení tedy Zuzana Bělohradská, Lukáš Reichl a Ilona Ptáčková. Kdo je pro? 15. Všech 15 zastupitelů, nikdo tedy není proti, ani se nezdržel hlasování. Takže volba všech pracovních orgánů byla schválena. Nyní připomínky k minulému nebo k zápisu z minulého zastupitelstva, tedy zastupitelstva číslo 5/19. Byla podána jedna námitka od paní inženýrky Petry Peleškové, jestli ji chce prezentovat. Já bych nemám to teďka tady před sebou, ale chtěla bych vysvětlit, proč jsem tu námitku podala, protože na tom posledním červnovém zastupitelstvu jsme se v bodě různé bavili o kauze, která vznikla takovým nenápadným článkem týkajícím se činnosti výboru rozvoje města, který jsem napsala čistě s tím, abych informovala, co se děje. Podepisovala jsem to vlastním jménem, pouze jsem uvedla funkci, že jsem předsedkyně výboru rozvoje města. Na základě toho, že jsem uvedla tuto funkci, byl tento článek interpretován, že píši zastoupení všech členů výboru rozvoje a pan starosta s panem místostarostou spolu s panem inženýrem Kosíkem prohlásili písemně teda slovy pana starosty, že jsem s ním ten obsah článku nekonzultovala, oni s ním nesouhlasí a žádají, aby nebyl uveřejněn. Rozvířila se tady na minulém zastupitelstvu debata, kde já jsem se snažila vysvětlit, že článek jsem psala za sebe, svými očima a ze svého pohledu a žádala jsem uveřejnění.
toto není zaznamenáno v zápise a je tam pouze uvedena interpretace taková, že článek byl psán za výbor rozvoje města, což nebyla pravda. Takže proto žádám, aby zápis byl uveden na pravou míru, tak jak je zaznamenán na zvukovém nosiči a aby byl aktualizován tak, jak to proběhlo. Nikoli pouze ta jednostranná interpretace, která tady potom zaznívá. To byl důvod, proč jsem tu námitku poslala. A ta námitka tedy zní, jestli můžu... Já jsem tam odcitovala ten text, který jsem původně tam vkládala do úpravy toho zápisu, tak aby žádala, aby toto tam bylo uvedeno. Nemám problém s tím, aby tam byl uveden ten zbytek, protože to tady zaznělo, ale žádám, aby byla uvedena i tam moje, ten můj pohled na věc. Mám to tady přečíst, nebo to mám všichni před sebou v těch materiálech. Jedná se vlastně o dvě věty. Dalším tématem byl článek inženýrky Peleškové zaslaný do červencových Lipčických novin, s ním starosta a místostarosta vyjádřili nesouhlas poté, co mě bude informování šéfredaktorkou Lipčických novin. Šéfredaktorka na základě tohoto nesouhlasu nechtěla článek týkající se činnosti vývoje rozvoje města uveřejnit. Takže to je ten dovětek, který by se měl tedy objevit na článku inženýrky Peleškové zápisu města. Teď bychom tady měli přistoupit k hlasování o tedy schválení zápisu včetně této připomínky, včetně této námitky. Takže kdo je pro schválení návrhu toho minulého zápisu, včetně tedy zapojení připomínky námitky? Asi by se mělo hlasovat o protinávrhu. Protože to je protinávrhu. Je to vlastně forma protinávrhu, jo? No. Dobře. Takže kdo je tedy o schválení zápisu, včetně té námitky paní Petry Peleškové, kdo je pro? 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? 1. Takže tím byl tedy zápis schválen v té podobě původní. Já jenom doplním, že video záznam rádi poskytneme. Dobrá. Nyní přistoupíme k návrhu programu jednání. Původně byl jediným návrhem programu jednání smlouva o spolupráci se společností Skanska s ohledem na... Ještě bych na to doplnil, že nikdo v řádném termínu nepodal jakýkoliv další návrh na doplnění programu jednání. S ohledem na odstoupení pana radního Hudka navrhuji jako doplnění programu jednání volbu nového člena rady města. Já teda musím pozastavit nad formou toho způsobu, jakým teďka budeme volit. Teda zbavíme o tom, jestli zařadíme tento bod na pořad jednání nebo ne. Protože je to poměrně zásadní věc. Za prvé, informace o tom, že odstoupil člen rady, potažmo teda zastupitel, a proběhlo to již 27. června, a ostatní zastupitelé, nebo aspoň teda musím mluvit za nás šest, z Lipčického občanského spolku LOS, nikdo z nás nebyl o této skutečnosti informován. Stejně tak, jako nikdo z nás nebyl informován o tom, že proběhne změna na postu zastupitele, tím pádem na postu rady, a budeme zde volit někoho nového do rady města. Tímto pádem se zdá z toho dovozovat, že s námi se opět nepočítá. Myslím, že potivujete, tak jste mi na to odpověděli a rodi děkuji. Já navrhuji, aby se toto jednání dnešní odložilo, aby rada města v novém složení projednala znovu všechny návrhy, protože se dá očekávat, že nový člen z rady města dostane se eventuálně nějaké nové podměty. Tuto chvíli rada města už neexistuje, není rada města, protože pan bude rezignovat. Tím spíš. Nelze přistoupit, rada už neexistuje, ta teď není. No dobře, tak modifikujte svůj návrh k tomu, aby jsme teď tady zvolili nového radního a zároveň, aby jsme odložili jednání této schůze na další termín poté, až to rada města v novém složení projedná. Tak
Takže, jestli se z toho teda vyvozuji, tak můj tedy návrh programu je volba člena rady města jako bod číslo 1, druhý bod je smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality, váš protinávrh programu jednání je volba člena rady města, je konec. Takže to prosím, ten návrh komisi, aby tohle to zapsala. To je takový procesní, to stačí, že bude zápis. Které budeme hlasovat o protinávrhu programu jednání. Teď budeme hlasovat. O protinávrhu programu jednání. Tak. Já bych se chtěla zeptat, kdy proběhla poslední rada města. Jako konkrétně datum, teda by mě zajímalo. 26. A poté pan radní podal rezignaci. Ty návrhy usnesení teda připravil kdo? Tyhle návrhy usnesení jsem připravil já. Aha, já myslím, že máme připravené rada města, takhle. Ne. Tyhle jste, možná předpíháme něco. Takže přistoupíme k hlasování, tady je proti návrhu, aby jediným bodem teda dnešního jednání byla volba člena rady města. Kdo je pro přijetí tohoto programu? 6. Kdo je proti? 7. 8. Zdržel se? 1. Tak. Musíme to hlasovat. Tak, takže teď budeme tedy hlasovat o tom návrhu programu, to znamená, že prvním bodem bude volba člena rady města a druhým bodem bude smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality. Kde je pro přijetí tohoto programu? 8. Kde je proti? 1, 2, 3, 4. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4. Třetí, že jsem držel. Děkuji. Takže byl tedy schválen program nejdřív volba člena rady města a potom smlouva o spolupráci se společností Skanska. Takže přistoupíme k bodu číslo 1, jak už tady bylo vysvětleno. Pan... Můžu, ještě než přistoupíš. Já bych se chtěl vám všem omluvit, že v odpoledních hodinách dneska jsme zaznamenali úmrtí v rodině tady v Lipčicích. A já bych se teď odebral do kanceláře, já jsem úplně dobré psychické kondici, a protože o tom, jak se bude hlasovat, o tom, co je rozhodnuté už dávno, takže bych potom poprosil řídícího schůze, jestli by pro mě došel, to což není v rozporu žádným, to tady může proběhnout regulární diskuze, do ničeho nechci zasahovat, necítím se dobře. Takže jo, ještě, no jasně, ale to jsem mohl chtěl říct. Tak. Takže návrh tedy usnesení je takové, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává pan inženýr Petr Kosík. Nějaký protinávrh? Jestliže? Jo, a protinávrh, aby se členem rady města stala Petra Pleškova. Další. Já bych procesně navrhoval tento bod, nepřijmout k tomuto bodu žádné usnesení, vzhledem ke všem okolnostem, které jeho projednávání přináší, je férovější ho přijmout až na dalším, ať už regulérním nebo mimořádném zastupitelstvu. Já bych jenom tedy upozornil procesně, že neexistence rady, vy to víte, způsobuje nepřijetí žádného usnesení rady ke všem otázkám, tak jak vidíte, velmi bohatý program rady. Čekání na mimořádné zastupitelstvo nám znemožňuje fungovat. V praxi to znamená, že zastupitelstvo má pravomoci rady, to znamená, že nejbližší zastupitelstvo, nebo respektive vše, co je projednáno na radě, může projednat zastupitelstvo. Vzhledem ke všem okolnostem navrhuji k tomuto bodu nepřijmout žádné usnesení. Takže protinávrh usnesení je, že nebude přijato žádné usnesení. V podstatě. Druhý protinávrh. Tím si v zásadě apelovat na Libě hrad a na pana Kosíka,
aby se hlasování zdrželi. Dobrá, tedy. Tak, takže máme dva protinárody, jeden z těch protinárodů, teda druhý protinárod, který budeme hlasovat jako prvním, je nepřijmout žádné usnesení. Takže jestli můžu přistoupit k volbě, nebo hlasování tohoto druhého protinárodu, to znamená nepřijmout žádné usnesení. Technicky toto není protinávrh, já jsem, jak jsem říkal, jenom prosím kolegy, aby se držili hlasování v úplně. Takže je jeden protinávrh, který je. Takže jenom zůstává jeden protinávrh. Tohle je nějaký si apel. Dobrá. Takže tím pádem budeme teda hlasovat o jediném protinávrhu, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává paní inženýrka Petra Tadešková. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Kdo je proti? Proti je 8. Zdržel se? 1. Takže budeme hlasovat o původním návrhu usnesení, a to je, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává pan inženýr Petr Kosík. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti? 6. Kdo se zdržel? 1. Že tím byl tady pan Kosík zvolen do člena rady, která tím pádem může fungovat. Tak. Nyní se tedy dostáváme k bodu číslo 2, což je smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality, akciová společnost. Co se týče materiálů, které jste dostali k tomuto bodu, dostali jste vlastní návrh smlouvy od společnosti Skanska Reality se všemi přílohami, dostali jste vyjádření z rady města a dostali jste včera večer po jednání výboru rozvoje města i tedy usnesení, která byla přijata na výboru rozvoje města. Ta jednání se společností Skanska byla relativně dlouhá, rozsáhlá, dlouhou dobu tam bylo relativně mnoho rozporů, čeho se ta smlouva vůbec má týkat, jestli se má týkat jenom první etapy, nebo se má týkat i více plánovaných etap. Nakonec došlo tedy k té dohodě, že se bude týkat pouze té etapy, která je možná podle současného územního plánu, a to, co je možné stavět až po změně územního plánu, nebude v té smlouvě zahrnuta. Ta smlouva jednak obsahuje body, které asi jsou nějakého politického rozhodnutí, pak jsou tam samozřejmě body, které jsou důležité z hlediska právního, jako jsou nějaké záruky za fixaci peněz a tak dál. A všechny tyto technické detaily a právní detaily byly řešeny teda s městským úřadem a s právní kanceláří, která zastupovala město. Poprosím Petru Tadeškovou jako předsedkyni výboru rozvoje města, jestli k tomu chce něco říct. Děkuju. Výbor se včera na svém povečerním jednání zabýval smlouvou a v podstatě všichni jsme se shodli na tom, že smlouva obsahuje dvě taková ustanovení, která se v podstatě protiřečí tomu, co bylo řečeno, co bylo dohodnuto v průběhu jednání i přímo s Skanskou, že ta smlouva se bude dotýkat pouze té etapy 1. V článku 3 návrhu této smlouvy v bodě 7.8 se však v podstatě v okamžiku schválení tohoto znění smlouvy dostáváme do závazku, který je vztažen nejenom k první etapě, ale i k jakékoliv navazující etapě i k těm, které vlastně ani nevíme, jestli ještě jsou připravované nebo ne, protože třeba v tom bodě 8 se píše, že se zavazuje na jakoukoliv výstavbu v budoucnu na území města, protože nespecifikovanou. Takže jednak považujeme toto ustanovení za závazek, který přesahuje mandát tohoto zastupitelstva, ale v podstatě i nejbližšího dalšího, které bude zvolené, a nepovažujeme to za šťastné řešení a zároveň je to staženo těm dalším etapám, po kterých, jak místo starosta zmínil, v tomto okamžiku víme, že nejsou v souladu s územním plánem. Takže výbor přijal usnesení, na které jsme se shodli jednomyslně všech pět přítomných členů výboru rozvoje města, že
odmítáme tato dvě ustanovení uvedená v návrhu smlouvy o spolupráci s města se Skanskou. Takže to je jedno z těch usnesení, které jsem vám večer ještě posílala, a proto se to promítlo i do návrhu proti usnesení, kde je navrhováno vypustit ze smlouvy tato dvě usnesení, protože je nepovažujeme za vhodná v tuto chvíli a zavazující blíže neurčenému závazku do budoucna. Tak to je asi k tomu, co jsme probírali jako v té obecné rovině. Zároveň jsme teda se bavili o vyšší příspěvku, ale to si myslím, že ještě jako na Já si myslím, že tohle to bylo asi takový důležitý, nebo je to důležitý teda bod v té smlouvě, takhle ty body 7 a 8 článku 3, což je nějaké jako politické rozhodnutí. A dalším samozřejmě důležitým bodem té smlouvy je výše toho příspěvku, kterou měla společnost Skanska Reality poskytnout městu jako nějaké finance, které město může použít na investiční výdaje, které budou spojené s tím, že dojde teda k nárůstu obyvatel. Především se jedná tedy o pokrytí nákladů, které budou spojené s výstavbou školské infrastruktury, především se jedná o mateřskou školku a základní školu. V rámci strategického plánu byla vypracována demografická studie, která nám do roku 2032 nějakým způsobem modeluje, jak pravděpodobně může dojít, nejpravděpodobněji může dojít k nárůstu počtu obyvatel, včetně dětí. A z toho tedy vyplývají samozřejmě nějaké finanční nároky, které budou s přistěhováním těch nových obyvatel spojené. Ta demografická studie ukázala, že bude do roku 32 potřeba postavit dvě nové třídy mateřské školy a 4 učebny na základní škole, a právě vyčíslení těchto nákladů na stavbu těchto dvou zařízení nás tedy vedli k tomu, aby jsme stanovili nějakým způsobem částku, kterou bychom rádi od investorů získali. Takže jsme se nějakým způsobem snažili v té částce dobrat na základě nákladů stavebních prací, vývoje rozpočtu do budoucna, jak já, tak paní inženýrka Pelešková jsme dělali teda nějaký propočty, jak to ovlivní rozpočet města. Po téhle úvaze mohu říct za koalici a bez pochyby za sdružení Vyhrad, jsme dospěli k částce 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy, kterou bychom byli rádi, aby nám investoři dávali do městského rozpočtu právě jako příspěvek na tyto stavby. Tam nejsme shodě s jinými zástupci v zastupitelstvu, takže určitě se k tomu nějakým způsobem nyní vyjádřit. Já bych ráda navázala to, co říká pan místostarosta. Samozřejmě chci mu teda moc poděkovat za to, že se podílal na nějaké analýze, kterou jsme každý ze svého pohledu udělali. Musím říct, že teda opravdu s minimální podporou od ostatních z vedení města, takže za to velký dík, protože jsme tak nějak se na to koukali každý trošičku jinýma očima. Já jsem vzala čistě ten výřez, jakým způsobem bude potenciálně v nejbližších 5-6 letech ovlivňován rozpočet města čistě jenom tím přírůstkem obyvatel. Pan místostarosta se na to koukal globálně na celý rozpočet, jak se budou ta čísla pohybovat v nějakém vývoji až do toho roku 2032, což v podstatě je číslo, se kterým datum, kterým pracoval strategický plán, takže i to mělo nějakou svoji logiku. Došli jsme každý k nějakému vývoji, který ovšem v té počáteční fázi prvního přírůstku obyvatel jasně říká, že město na ty nové obyvatele bude doplácet. Já jsem chtěla být jako s tím hrubým odhadem, který jsem dělala, protože přiznávám, nejsem ekonom, takže proto jsem se snažila dohnat nějakou podporu od vedení města, aby jsme se na té analýze podíleli všichni společně. Bohužel se tak nestalo, takže jsem se v tom tak nějak asi na tom pracovala sama. Nicméně ten jasný dopad je, že příjmy města, které budeme dostávat od státního rozpočtu jako přerozdělením daní na ty jednotlivé nově přistěhované nebo registrované obyvatele, budeme dostávat s ročním až dvouletým zpožděním podle toho, kdy ten
člověk se přihlásí k trvalému pobytu. To je jako první informace. Druhá informace samozřejmě, děti se budou rodit tak jako tak. Odpady budeme produkovat všichni tak jako tak. Údržba zeleně na nových plochách, které z Kamska případně potom předá městu, budeme muset udržovat hned. A tak dále, a tak dále. Takže jsem chtěla vědět, jak velký dopad na ten počáteční rozjezd to bude mít. A byli jsme v minusových číslech minimálně 3 roky. A to tam nebyla ta investice, kterou musíme v případě, že víme o tom, že budou děti potřebovat se dostat do školky a v poměrně krátkém horizontu si myslím, že budeme potřebovat minimálně 1 třídu, takže minimálně polovinu investice, která je počítaná na vybudování mateřské školky, bude muset udělat, jakmile Slanska začne stavět, tak dejme tomu do 2 let. A tím pádem ten propad ve výdajích se projeví výrazně víc. Zároveň bych byla ráda, abychom si uvědomili, že pan starosta se tady rád často ohání strategickým plánem, který samozřejmě je důležitý, že máme zpracovaný. Ale součástí strategického plánu je taky poměrně rozsáhlá příloha, která říká, jaké všechny investice bychom rádi v budoucím výhledu vybudovali. A myslím, že jsme se dostali k poměrně šílenému číslu, nějakých 300 milionů, nebo ještě víc. A všechny tyto investice, tím, že budeme doplácet na městskou infrastrukturu, kterou pokud dostatečně nepokryjeme příspěvkem, v tuto chvíli teda bavíme se o Slanské, tak budeme ubírat z těch potenciálních budoucích investic, které jsme si naplánovali v rámci strategického plánu v nějakém horizontu udělat. Takže bych ráda apelovala na všechny kolegy, aby se toto uvědomili, pokud někdy budou zvedat ruku pro nějakou konkrétní výši částky. Že pokud někdy ta částka, kterou schválíme, bude nízká nebo nebude dostatečně vysoká, bude zahrnovat skutečně jenom to, co odprezentoval pan místostarosta, to znamená jakýsi odhad na náklady na mateřskou školu na 4 třídy základní školy. Nebo opravdu jenom to může minimální náklady, bez jakéhokoliv polštáře a rezervy. Teďka víme, že stejně na začátku budeme prostě doplácet. A měli bychom se na to koukat tak, že v současnosti máme počítat s tím, že máme zajistit určitou kvalitu života současným obyvatelům Lipčic. A ti současní obyvatelé by neměli doplácet na to, že tady přibydou noví, kteří by jim potenciálně tu kvalitu života snížili, nebo ubrali jim něco, co by jsme mohli jim rychle postavit. Škola nemá pořádnou tělocvičnu, pořád tady o tom mluvíme. Sokolovna plaská ve šve. A tak dále, mohla bych to tady vyjmenovat. Takže toto mějme na paměti, že pořád to není polštář, o kterém bychom se měli bavit taky. Já vás ušetřím toho, abych navrhoval to, s čím jsem tady dvakrát neuspěl, to je s 2/3 hlasováním, ale chtěl bych přesto apelovat na zastupitele, aby si uvědomili, že to, co tady dneska eventuálně schválí, tak bohatě přesahuje životnost tohoto zastupitelstva a zaváže to zastupitelstva nová, která zdaleka nemusí být v tomto složení, v kterým tady dneska jsme. Když nic jiného, tak to vytvoří precedens, vytvoří to cenu obvyklou a tak dále a tak dále a bude to svým způsobem závazné. To, co jsem nechtěl říct, já mám spíš dotaz. Tato smlouva bude po té, co bude eventuálně schválena, bude veřejná nebo bude zveřejněna, nebo jak je to? Já myslím, že ta smlouva je tady, má to bude zveřejněna. Dobře, přesto navrhuju, aby v rámci transparentního projednávání, aby se na tomto zastupitelstvu projednávala ta smlouva bod po bodě, aby jsme ke každému bodu dostávali komentář od vedení města a mohli jsme o tom bodu diskutovat. Dělám to proto, nebo navrhuji to proto, aby i veřejnost měla možnost posoudit tu smlouvu komplexně a ne pouze její výseč, která se týká nějaké části. Já bych tomu problému uvedl asi následující. My se tady bavíme o příspěvku developerů dobrovolném příspěvku developerů nebo investorů v rozpočtu města. Za prvé zdůrazňuji dobrovolné. Čili v tomto vidím jednu skrytou věc, že při tomto hlasování hlasujeme jednak o penězích.
jednak hlasujeme o tom, zda se ty investice uskuteční nebo neuskuteční. Ve strategickém plánu máme, že o to stojíme, že budeme rozvíjet město, že budeme spolupracovat s developery a že prostě to všechno uděláme tak, aby jsme ten svůj strategický plán, to je jedna věc. Druhá věc. Bavme se, zkusme se pobavit o konkrétní částce, o jaké se budeme teď dohadovat. Vy jste říkala, že 650 nebo 1000. Jestli se nemýlím, bavíme se o první etapě výstavby z Kansky, což je asi 3000 metrů, zhruba 3000 krát 1000 je 3 miliony, 3000 krát 650 je zhruba asi 2 miliony. Takže my dáváme v sázku dvě věci. Buď milion, jako když se budeme bavit jenom o penězích, nebo za druhý dáváme v sázku rozvoj města. Myslíte, že rozvoj města, že milion stojí za to, za rozvoj města? Já si myslím, že nestojí. Prosím vás. Technickou poznámku. Jo, ne, já jsem i taky neskátil. Čili to jsou velice důležité aspekty. Všichni jsme ve strategickém plánu souhlasili s tím, že budeme rozvíjet město. Je potřeba si ty dvě věci uvědomit. Za další, příspěvek na jednoho obyvatele, který trvá je vaše. Přiznávám, že je to taková nejistá většina nebo nejistá skutečnost, že se sem nemusí přihlásit, je 13 700 korun v posledních výpočtech. To znamená, že my získali, jestliže bude 60 bytů, o kterých se bavíme, a ve každém bytě budou bydlet dva lidé, takže to bude 120 lidí. A do rozpočtu krát 13 700 za zachování podmínek na plnění na HDP a takovýhle prostě, tak má pravdu paní ženka Prosiková, že budeme ve spodění v dotování těch příjmů. Ovšem, zapomněli jsme tady připomenout i veřejnosti, i Skanský, i všem, kteří nás slouchají, že momentální rezervy, finanční rezervy města se pohybují kolem 30 milionů. Myslíte si, že to nepřekonáme ty dva roky, paní Žínenko? Já myslím, že to překonáme. Já proto apeluju na všechny zastupitele, aby zvážili tyhle ty dvě věci. Budoucí rozvoj města, o kterém jsme si tady bavili asi rok. A o ty čase, jestli milion stojí za to, že? Já jsem se tady hlásil, pak je tam Coufal. Já jsem se hlásil s technickou. S technickou, ale no. Vaše technická. Tak technická poznámka je, že v návrhu smlouvy se nemluví, neexistuje termín dobrovolná. Ono totiž se o žádnou dobrovolnost nejedná. Další technická poznámka je, že ten milion navíc stojí za to vyjednávání, protože ještě se dá vyjednávat. A třetí poznámka je, že si začínám připadat, že jsme tady na generálním ředitelství Skansky a ne na zastupitelství města Ličec. Tak, děkuji za technické poznámky. Já bych tady jenom ještě chtěl říct, co tady zaznělo, že teda na nějaké dva roky je ten propad vlastně mezi těmi příjmy výdaji. My to tady v téhle kalkulaci vyšlo nějakým jiným způsobem, že ten propad je teda jeden rok a v těch následujících letech je nárůst a je pravda, že jako vývoj města není záležitostí jednoho, dvou let, ale je to prostě dlouhodobá záležitost. Takže ano, chápu, že jeden rok může být nějaký propad, ale ty následující roky to můžou velice lehko a v těch propočtech to velice lehko vyrovnávají. S tím nesouhlasím. Dobrá, nesouhlasíte? Já jsem to vaši tabulku viděl a posílal jsem vám to. Ano, já jsem vám tohle neposílal odpověď. Tu jsem bohužel nestačil přečíst. Tak, vím, že jsem tam měl nějakou chybu, kterou jsem opravoval. Já bych jenom Vláďovi tady, ty jsi říkal, že podle strategického plánu chceme růst, ale v tom strategickém plánu se taky říká, že chceme růst nějakým způsobem řízením a takovým, aby na konci po tom růstu to město fungovalo. A to je ten důvod, proč chceme ten velký příspěvek. Aby fungovalo město a aby jsme měli na všechnu tu výstavbu, kterou potřebujeme. Školku a školu. Jo? Takže... Bavme se. Ne, promiň, ale každý z těch developerů má přispět tak, aby to dohromady tu sumu dalo. Já jsem ještě neskončil, pardon. A já si myslím, že nikdo z losu tady v podstatě neříká, že to Skansku nechceme. No, my tu chceme, ale za podmínek, které budou vyhovovat oběma stranám, nejenom Skansce.
A nám bude vyhovovat, když tady budou, postaví tady pěkný baráky a zároveň přispějí na to, aby jsme my mohli postavit pěknou školku a pěknou školu. To není to, že bychom je chtěli vyhrát. My chceme, aby to bylo za takových podmínek, které budou příjemné a použitelné pro obě strany. To je všechno, co říkáme k tomu, jestli tady má být developer nebo ne. No a za třetí, netýká se to jenom té první stavby. Skanska to tak nevnímá, protože Skanska do té smlouvy dala ty body, které jasně říkají, že ty příspěvky mají být pro všechny ostatní etapy. Takže Skanska to vnímá tak, že je to pro celou tu dobu. A pak už se nebavíme o milionu za 300 metrů čtverečních, ale bavíme se o tu částku, která odpovídá 18 000 metrů čtverečních. A to už je rozdíl. No, dobrá. Tak, Zuzana byla nevzpůsob. Já jenom bych v první řadě chtěla jenom reagovat na slova Petry o tom, že vlastně tady je nějaký ten propad, je tady nějaká ta časová disproporce, jenom bych chtěla ještě doplnit možná pro ty, kteří tu smlouvu nečetli úplně celou, že třeba například se, pokud jde o zeleň nebo sadové úpravy, tak tam se Skanska zavazuje ty náklady a na údržbu prostě hradit ještě další rok. No, tady to vidím v článku. Jeden rok, ano, to je jenom na doplnění. A pak bych chtěla jenom říct, že prostě jak tady tu diskuzi sleduju už i minule na zastupitelstvu, tak jenom, že mě jako mrzí, že vlastně ty vyjednavače za město jsou pranířovány vlastně za to, že vyjednali něco, co tady dřív vůbec nebylo zvykem, jo? Že dřív prostě jsme nedostávali jako město ani korunu. Teďka je tady teda návrh a nějaký kompromisní návrh zřejmě ve výši 650 korun. Ano, mně by se taky líbila částka větší, prostě protože ta tisícovka nebo jakákoliv jiná částka vypadá líp, ale prosím uvědomme si, že prostě dohoda je projevem svobodné vůle dvou stran. A prostě musí být i ta druhá strana ochotná tu dohodu prostě přijmout a akceptovat. Já jsem ještě chtěla dodat, že jsem se podívala, jak je to jinde, a mám čerstvou informaci z Prahy 7, z Prahy 5, a tam například na Praze 7 tam zastupitelstvo v dubnu loňského roku přijalo zásady finanční spoluúčasti investora na rozvoji městské části Praha 7. A tam se hovoří o částce 500 korun za metr čtvereční hrubé polohové plochy. To samé je teda s hodnotností v té Praze 5. Já prostě ve světle tady toho považuji za, co bylo vyjednáno za úspěch. Petra Peršková. Já jsem chtěla jenom právě to, co říkal Marek, že je potřeba, to, co říkal pan Urbánek, že se nejedná o 1 milion, ale teda krát 6, protože ta plocha celková, se kterou se musí kalkulovat i do budoucna, je 18 000 metrů čtvereční, takže není to jeden, ale že v té době, to je jenom moje plocha. Dneska neschvalujeme to. Ale smlouvy, ve smlouvě, v návrhu smlouvy od Skansky bychom to bývali schvalovali. Tak jenom, aby jsme se bavili za druhý, ještě to tady nezaznělo. Tento příspěvek, o kterém se v tuto chvíli hovoří, je příspěvek pro stavby na zelené louce. To tu taky ještě nezaznělo, protože o tom se bavíme v rámci pravidel. A to, co říká Zuzka, já o tom, co schválila Praha, vím, jenomže zároveň vím, že Praha má úplně jiný rozpočtovaný příjmy, než mají všechny ostatní obce po republice. Prostě oni jsou řádem o jednu nulu vejš. Takže prostě my se nemůžeme s Prahou srovnávat. To jako... platí o výdajích. Musíte říct všechno. Ale... A o cenách bytu. Já proto jsem paní Pelečkova dokončila. Ne, to je všechno. To je všechno. Já připomínám, že jsem navrhoval, aby jsme to projednávali bod po bodu, to se jaksi odložilo. Já myslím, že teď je ještě diskuze, pak se pobavíme o tom, jestli to chceme projednávat bod po bodu. Já vás pomočně jsem na třetí místě. Jirka Sokol. Díky. Zaprvé díky, je to tady po 12 letech, kdyby to někdo řídí, tady neskáčí příliš do řeči. Děkuji. Za druhý. Obecně mě trošku mrzí, že se tady řeší vlastně pouze finance a ne kvalita toho projektu, která dle mého názoru je docela dobrá. Nicméně rozhodli jsme se řešit peníze budíš. Padla tady poznámka o 30 milionech rezerv. Já si prostě nemůžu odpustit poznámku, že proč máme rezervy, když škola nemá tělocvičnu, tak snad jsme měli do něčeho investovat. To hlavní ale jsem chtěl říct, že ono tady trošku meziřečí na tom pracovním zastupitelstvu ze strany Skansky padlo, že vlastně jsou v pohodě, když ten příspěvek bude 1 000 korun.
a že jsou schopni to akceptovat. A proto já se ptám všech tady 8 zastupitelů, kteří za chvilku schválíte příspěvek 650 Kč, ať tady budeme řešit, co chceme, tak jste jako v pohodě s tím, že město tím hlasováním připravíte každý z vás jednotlivě o 131 tisíc korun? Já si vůbec nejsem jistý, já si dál především zastupitele možná teďkom nechám vstoupit do toho společnost Skanska, jestli by nám potvrdili, že tady od nich někdy padlo, že je pro ně přijatelná částka 1000 Kč za metr čtvereční. Za nás asi jedná jeden ze zastupitelů, jak jsem tak pochopil. Nevím, kdo z vás jako něco podobného slyšel, já si že několikrát opakovali, že ty naše limity už překračujeme a byli jsme připraveni prostě pak, že dohoda nebude, tak ten vývoj tady ukončit, my to prostě nebudeme stavit. Já vás teďko poprosím, že ty papisky povídky nebudou vyhovovat, tak to nemůžeme očekávat žádný vyjádření od ní. Dobrá, tak probíhali jedna, tak na těch jednáních se účastnilo několik lidí a já za sebe můžu říct, že jsem nikdy nedělil částku 1000 Kč, že je akceptovatelná ta skanská reality a že by toto částka padla na jakémkoliv jednání ve vztahu město ve skanské reality. Je to nějaké vyjádření skansky. Myslím, že to sem patří, mají právo se tady k tomu vyjádřit. Ještě něco? Dík. Tak, celý. Já jsem chtěl říct, píšu si vás, že jsme naprosto ve shodě spolu, že chceme to, aby se město rozvíjelo, aby se rozvíjelo zodpovědně, aby ten náklad na rozvoj města nenesli původní obyvatele a takhle platili jako tu náplavu, to je ty novou sedlíky, kteří se tady objeví. Ten zájem je stejný, váš názor je takový, že na to potřebujeme vybrat 1000 Kč za metr čtvereční, náš názor je takový a propočet, že nám stačí, abychom vybrali 650 Kč za metr čtvereční. V tom se lišíme. Jinak si myslím, že se shodneme, že jsme v absolutní shodě. Ten propočet vašich 1000 Kč vychází z něčeho jiného, náš propočet vychází také z něčeho jiného. To jsem chtěl říct. Jenom Ptáčková technická poznámka. Já jsem chtěla technickou rozhodce právě, že jsem chtěla říct, co už zmínila Petra, že není úplně fér tady snávat tu Prahu s náma. Bylo by dobrý si vytáhnout čísla z okolních malých obcí kolem Prahy, protože prostě v Praze, ano, jak řekl pan Urbánek, mají to jinak, mají jiné výdaje, je tam ale i cena jiná, to tam, když stojí metr čtvereční 100 tisíc, u nás je to poloviční nebo nějaká 55 tisíc. Nedá se to prostě srovnávat a bylo by dobrý tady říct, že jsou obce, kde ten příspěvek je dostatečné výši a třeba včera na výboru rozvoje zaznělo, že v Černošicích třeba funguje tak, že tam to nemají stanovené cenu za metr čtvereční, ale mají tam jednorázovou, pokud se nepletu, jednorázový příspěvek 40 000 Kč za bytovou jednotku a je úplně jedno, že bytová jednotka má 25 metrů čtvereční nebo 100 a ty lidi to platí, je to vymahatelné, nebo respektive je to dobrovolné, ale jakoby není tam problém s nějakou morálkou ve smyslu, že by si každý z toho dělal hlubník a pak je to nechtěl, protože já určitě to vnímám tak, že ten, kdo sem jde, ať už teda je tady společnost Skanska a máme tady spoustu, tady mezi námi sedí konkrétně dva pánové, kteří tady mají své záměry developerské, jsou lipčičtí, mají zájem na tom, aby ty se nějak se rozrůstaly, vypadaly a neumím se představit, že by potom v takové situaci si dovolili třeba takový příspěvek neuhradit, protože dobře vidí, na co ten příspěvek je, že to je na tu kvalitu rozvoje toho města pro ty stávající občany. Takže jako v tom úskalí bych neviděla to, že to je dobrovolnost a že tady se nasadí nějak vysoko, že tím pádem by to nevymáhne. To je jako moje technická k tomu. Děkuju za slovo. Já bych se měl jednu otázku, která je z mýho pohledu důležitá vůbec pro Skansku jako takovou. A protože jsem to navnímal, že tohleto hledisko vlastně bylo, nebo je důsledek toho, proč ta částka možná nakonec je tak nízká. Já bych se chtěl zeptat, od kdy s městem jednáte, nebo kdy jste vstoupili v jednání s městem, o tom se na nějaké smlouvě domluvit. Roka půl. Já první návrh smlouvy jste viděli na jaře loňského roku. Myslím, že těch schůzek jsme absolvovali jako více jak 10 od toho zhruba března, kdy už byl návrh svý smlouvy. Projekt jsme předkládali už v první fázi nějaký studii v létě před 2 roky. A od loňského roku, od jara, je dokumentace pro stavební povolení.
V září loňského roku byla dokumentace projednaná, kromě stanovisek, které vázaly na město, a podaná na stavební úřad. A díky volbám a jaksi vývoji, který tady běží, tak jsme se dostali do situace, že se o tom bavíme a je červenec 2019. Ještě bych se zeptal, jaká byla ta původní částka na té smlouvě. Původní částky byly výrazně nižší, jsme v podstatě na téměř násobku toho, s čím jsme začínali. Já jsem ještě nic. Jaká byla ta částka, kterou navrhovalo město na začátku? Ta částka vyšla z smlouvy, která měla předchozí majitel toho projektu. V roku. Bavíme se tady o cifrách přesných, tak co navrhovalo město? Skanska navrhovala, říká kolik, kolik navrhovalo město tedy na začátku? Nic. Nic. Já navrhuji, aby jsme tuto cifru, kterou tady prezentujeme, aby jsme to znova vzali do jednání se Skanskou, když už se to jednalo roka půl, tak by se mohlo jednat ještě 2-3 měsíce a mohlo by se vyjednat tedy kompromis, který by byl životaschopný. Toto mně přijde, že my odhalujeme všechno svoje ledví Skansce a ta nás bude držet pod krkem, protože bude říkat, že teda od toho odstoupí. No prosím. Já se omlouvám, já jsem bohužel nestihl dokončit svoji myšlenku, a za což Petrovi neděkuju. Já už jsem trošku. Promiň. Já jsem tím chtěl říct, že pro mě je to selhání vedení města tohleto. Jo. Ten časový faktor pro tu Skansku skutečně hraje důležitý fakt a jsou to peníze, které vyloženě vyletěly vzduchem jak pro ně, tak vlastně pro město. Nemá je vlastně nikdo, vypařili se v čase a to je to důležitý pro mě alespoň. Proto vlastně jako vnímám, že je to jako špatně domluvený obchod od samého počátku, díky tomu, jak dlouho to trvá. Já bych jenom chtěl odpovědět paní Bělohradský, že jsme tady nikdy takové pravidla neměli. Ono taky Lipčice, pokud já teda vím, tak nikdy nečelili takovému úkolu, který nás momentálně čeká. Nikdy žádný z developerů tady nepostavil nic, co by zvedlo kapacitu města, takový velikánský kus. Ano, jestli můžu teda, máte pravdu, ale když se teďka vlastně momentálně projednáváme první etapu, kde bude kolik bytů, 57, tak já mám pocit, že 57 bytů už se tady v minulosti prostě ale postavilo. Mám tu námitku furt stejnou. Skanska jednoznačně návrhem smlouvy dala najevo, že pro ní to není těch 57 bytů, že se tady bavíme o celém tom projektu. Ale v té smlouvě ještě nemáme tu konečnou podobu té smlouvy jakoby schválenou. Ale máme návrh Skansky, to znamená, vnímáme jakým způsobem, co nám říká Skanska. Dobře, ano, ale no? Jak jsem říkala, že to prostě dvoustranná dohada, čili Skanska něco navrhuje, ale my prostě s tím nemusíme souhlasit. My jsme přišli do Lipčic, ale nepřišli jsme k projektu, který by neexistoval. My jsme odkoupili to území od developerské firmy CTR. Ta firma CTR v předcházejících letech tady u vás získala územní rozhodnutí. Na těch pozemcích bylo vydané pravomocné územní rozhodnutí. Předcházející developer se rozhodl v důsledku krize, která přišla v letech po roce 2008, že nebude ten projekt rozvíjet a nechal uplynout lhůty a nechal propadnout to územní rozhodnutí. S městem tento developer měl smlouvu o spolupráci, kde byly vyčísleny i jeho příspěvky. Po 10 letech, jako pokud tady slyším zastupitelstvu, že nic nebylo a tak dále, tak jsem překvapený, že vy nevíte sami, co máte v územním plánu a nevíte, co stavební úřad na těch pozemcích již jednou schvaloval. My jsme v situaci, že jsme přebírali pozemky, kde předcházející developer měl sídliště zhruba s tou výtěžností, která je předpokládaná po změně územního plánu. To, že mezi tím se vyjasnily podmínky územního plánu v náš neprospěch a že v podstatě to, co bylo předtím možné, už dneska by ani nebylo možné se současným územním plánem postavit, tak to jsme jaksi pracně se dovídali v průběhu mnoha měsíců, kdy ani orgány územního rozhodování neměly vlastně jasno,
jaký ty podmínky jsou, prostě tomu se nechci vracet, jo, ale skutečně tady, na těchto těch pozemcích už jeden projekt byl namalovaný a dokonce získal právní moc územního rozhodnutí. Mě samozřejmě hrozně mrzí, že vám město... Já jsem nedokončil tu svoji poznámku, já ještě furt vlastně mám to slovo, když jste mi přidělil. Do toho mě bylo akorát, jsem nechal vstoupit tady pana Skalský. Jo, mě to teda hrozně mrzí, že vám město samozřejmě nevychází vstříc a nedává vám informace, který má. Nicméně, jestli ten projekt je 10 let starý, tak samozřejmě byl nastavený s parametrem, který jsou 10 let starý. A my se tady bavíme o parametrech, který mají být nastavený dnes. Ty jsou jiný. A já mám teda ještě jednu poznámku, a to je k vám. Vy říkáte, že máme vyčíslený náklady na to rozšíření té školky a školy. Jediné, co jsme viděli, byl jeden takový váš rychlý náčrtek, který nikdo jiný neudělal. Pokud jsme měli pracovní jednání k této věci, tak říkáte, odhledněme od nákladů a zabývejme se z toho, tou částkou z úplně jiného pohledu. To vyčíslení nikdy neproběhlo. To vyčíslení v nějakých hlubých odhadech proběhlo a jediné, co jsem vyslyšel námitku, bylo tady úplně Pradeškové, že je to nějakým způsobem podrovnoceno, že cena stavebních prací oproti oficiální statistické činkách v současné době roste mnohem rychlejším tempem, než ale to jsou všechno, to jsou všechno, tam bylo zmíněno. To jsou všechno věci, které vy jste na pracovním jednání, jste tady takhle seděl a řekl jste, já si myslím, že to je takhle, takhle, takhle a vynásobíme to ještě krát 1,05, aby jsme pokryli inflaci. A to bylo jediný číslení, o kterém jsme se bavili. Žádný tabulky, které bychom si mohli připomínkovat. Nic takového neproběhlo. Teď mluvíte o tom, že ty naše náklady jsou v této věci vyčísleny. To není prostě pravda. Váš názor. Já tady za sebe, vy jste tady třeba zmiňovali ty Černošice, že je tam příspěvek 40 tisíc. Chápu, že je jednodušší zaplatit za 40 tisíc než 100 tisíc. I ta ochota toho člověka nebo toho investora zaplatit nějakou vyšší částky je samozřejmě nějakým způsobem vyšší. To jsme tady probírali na tom posledním zastupitelstvu. Když půjdete za tím stavebníkem a řeknete mu, ale dej nám tady 40 tisíc na infrastrukturu, protože s tím tvým novým domem, bytem, nám to vygeneruje náklady 40 tisíc, tak ten člověk řekne, OK, 40 tisíc zvládnu, můžu to zaplatit. Když za ním přijdete se 100 tisícema, protože chcete dělat ještě něco navíc, tak vám řeknu, 100 tisíc, 100 tisíc už vám nedám, musíte se vám dát, že budou soudit a uvidíme, jak to dopadne. Takže já si myslím, že i ta výška, aby ten investor viděl, jakým způsobem ty finance chceme použít, na co je chceme použít, že to máme teda nějakým způsobem, když podle vás špatně vyčíslený, je taky důležitá. Těch 1000 korun, těch 650 bylo nazvaných jako fariánských, já bych řekl 1000 je trošku fariánských, je k něčemu jsme dospěli. Já jsem celou dobu říkal, nenavazujme tadyhle těch 650 korun jenom, nebo 1000 korun nebo něco na Skansku, hleďme na to nějakým širším závěrem. Dívejme se na to, jestli ostatní investoři budou ochotní, schopní tuhle částku poskytnout, která z mého pohledu stačí na pokrytí základních těch investičních záležitostí, které se týkají rozvoje školských zařízení. Tak, Zuzana Bělohradská, jestli chcete využít své produkty? Ne? Ne, to je omyl. Dobrý, Jirka Sokol. Dobrá, tak já bych... V zásadě bez ohledu na to, jak dopadne dnešní hlasování, bych rád ocenil vedení města za zcela zásadní proměnu přístupu k rozvojovým projektům v Lepčicích, kdy po developerech skutečně projednou poprvé něco chceme, protože jak ostatní můžou potvrdit dva pánové Kosík a Urbánek, naopak jsme předtím developerům něco darovali, například silnici a tak dále. Tudíž to je rozhodně něco, za co by se město měli pochválit, že konečně jsme začali pracovat tak, jak máme. Děkuji. Já jsem jenom chtěla reagovat nejprve na pana Žíra Hrušku, který říká, že nevíme, co máme v územním plánu, věřte, že víme. A asi jak no. Bohužel v minulosti, kterou bohužel už nedokážeme ovlivnit, město netrvalo na tom, že územní plán má mít vždycky úplné změny, takže všechny ty změny, které historicky od toho roku 98 nebo kdy se územní plán pořizoval, je na různých takových slidech, dodatcích regulativech a nikdo dlouho nevěděl, co platí, že tady trval jakýsi výklad. Pani Žurko, přijde vám normální, že obor toho územního rozhodování na základě naší žádosti podle stavebního zákona o územně plánovací informaci vydá jednu verzi územně plánovací informace a za několik měsíců nám vydá úplně jinou?
Ale tu územně plánovací informaci by on vydal tady vedoucí stavebního úřadu? Ne. Ten nemá kompetenci vydávat. My jsme požádali orgán územního rozvoje, to znamená v Černošicích, a dostali jsme tu územně plánovací informaci na začátku projektování, dostali jsme ji v lednu. To, že jsme ji dostali, tak jsme ji dali k dispozici vedení města, protože ty informace v ní byly trochu neočekávaný a rozjela se jaksi nějaká mašinérie a komunikace a ta po několika měsících vyústila v to, že ten orgán sám revokoval tu územně plánovací informaci a poslal nám ji znova jinou. Ale já si myslím, že to bylo na základě toho, že neměli dostatek informací a neměli všechny výkresy, které byly tady na městě. Přímě řečeno, to nás jako investory úplně jako trápit nemusí, že jo? Státní orgán nám není schopný vydat ze zákona informace, kterou má. Prosím, nechte mi říkat domluvit vy. Státní orgán, pokud nepořizuje sám ten územní plán, tak je závislý na tom, jak mu město, jako zastřešující pořizovatel toho územního plánu, všechny podklady dodá. V okamžiku, kdy město dostatečně nedistribuuje ten výsledný materiál tomu státnímu orgánu, který má ta stanoviska vydávat, tak řekněte mi, z čeho má pracovat. Takže takhle vznikl ten renonc, o kterým vy mluvíte, ale je to problém v podstatě na naší straně, že město historicky všechny materiály neposílalo tam, kam mělo. Tak to jenom, abychom si tohleto vysvětlili. Já bych ráda se připojila k Jirkovi Sochorovi, to, co tady zmínil, že mně se ten projekt teda taky líbí, abyste nenabili dojmu, že já jsem tady ta bestie, když to takhle nazvu, která tady furt něco proti tomu projektu má. Ale sami víte, když přišel na to jedno jednání pan architekt Zima, že jsme si poměrně souzněli a mě ten projekt přijde smysluplný. A popravdě řečeno jsem moc ráda, že to územní rozhodnutí CTR Group propadlo. Protože kvalita toho projektu předchozího, toho vašeho, je úplně někde jinde. To je bezesporu. To bych byla ráda, aby tady opravdu zaznělo a tím způsobem jsem ráda, že jste i oslovili projektanty, kteří jste oslovili. Jo? O kvalitě projektu tady vůbec nikdo nemluví, nikdo ji nerozporuje. Opravdu se bavíme jenom o těch dopadech, který ta výstavba má. A to, že se toho lidi bojí, protože doposud v Lipčicích se stavělo hrozně málo, stavěly se tady v podstatě jednotky rodinných domků, na posledních 10 let se tady postavili 2 nebo 3 bytové domy, ale to byly prostě s počtem bytových jednotek, já nevím, do 30 v těch jednotlivých domech a míň. Tak proto je taková obava z toho, co nastane, až vy začnete stavět. A snažíme se ty současní obyvatele bránit. Není to nic osobního proti vám, v žádném případě. Je to jenom obrana našeho rozpočtu. Protože teďka jsme na vrcholu nějakého hospodářského rozvoje celostátního, nevíme, co bude další roky, jestli se to zase trošku jako ty příjmy nesníží. Nikdo tohle to neví, tenhle vývoj. A nechceme prostě ubírat z té rozpočtové rezervy, která prostě včera byla zmiňovaná na výboru vývoje a mně se to teda opravdu nelíbilo, že tam bylo zmíněno, že tu rezervu, kterou jsme si vytvořili, o který jsme celou dobu hovořili tak, že ji budeme potřebovat na ty právě ty investice, které jsem tady zmiňovala, které máme vyjmenované ve strategickém plánu, abychom to měli jako ten polštář, do kterého můžeme sáhnout, když budeme potřebovat, požádáme o dotaci a budeme potřebovat spoluúčast. Zafinancovat, aby jsme ty peníze prostě měli ve štrozoku připravený. Stejně jako bychom měli mít připravený všechny ty projekty, aby jsme kdykoliv se objeví nějaká výzva, aby jsme mohli vytáhnout, tady máme projekt, tady máme stavební povolení z nabytí právní moci, tady máme připravený peníze a takhle máme tady nějakého zpracovatele, který nám tu žádost zpracuje, aby jsme měli pokud možno co největší šanci tu dotaci na tu naší investici, kterou máme plánovanou získat. Proto máme tyhle ty rezervy v rozpočtu. A proto nechci, anebo prostě nelíbí se mi to, když mluvíme o tom, že v souvislosti s budoucí výstavbou investorskou na zelený louce mluvíme o tom, že klidně tu rezervu na to použijeme. Prostě takhle si myslím, že to fungovat nemá. Jo, to je tahle ta věc a pak bych ráda, aby jsme se oprostili od toho říkat, že naše tisícovka je furianská. Já bych ráda, abychom... No, řekl jste to. Vy jste s tím zašla tady s tím slovem. Ale ne tady. Teď bychom chtěli nějaký podrobnosti, kde jste jednali a o čem. Tak jenom, to je trošku jako odlehčím, že jsme se zasmáli.
Ráda bych zmínila i to genezi toho, jak jsme se začali scházet po volbách, že v podstatě ta výše příspěvku, kterou nabízela Skanska a o které my jsme se na té prvotní startovní čárek po volbách bavili, ty částky byly mnohem vyšší a na tom jsme se v počátku, určitě to nepotřebujete, Zuzka taky ne, jsme se poměrně jako shodovali. No, to tady radši říkám nebudu. Já to tam nechám. No, v podstatě jsme byli na 18 stovkách. Ty prvotní, pak se to nějakým způsobem přehodnocovalo. Skanska trošku přidala, my jsme snižovali. Takže v podstatě i ta částka těch 650 korun, o které teďka hovoří zástupci koalice, je vlastně výsledkem i našeho tlaku na to, že ta částka a ochrana rozpočtu má být poměrně významná, že máme prostě myslet na naše současné obyvatele, kteří tady máme, aby se jejich kvalita života nesnižovala. Tak, děkuji. Já k tomu dodám, ta částka byla skutečně takhle vysoká, někde mezi 1500 a 2000 za metr čtvereční. Vycházela zase teda z nějakého nedostatečného, jak tady bylo už naznačeno, výpočtu. A ten výpočet se zakládal na tom, že bychom postavili novou mateřskou školku, která by samozřejmě byla investičně velice náročná. Potom jsme teda nějakým způsobem vlastně usoudili, že než stavět novou mateřskou školku, která je samozřejmě komplikovaná v tom náběhu té kapacity, že nejdřív potřebujete jako jednu třídu, pak možná dvě třídy a pak možná víc, která by se velice jako dlouhá, tam dlouhá ta perioda, než by se ta školka naplnila, znamenalo by to složitější zásobování sídlem nebo vytvoření nové kuchyně. Takže jsme usoudili, že jednodušší cestou nebo lepší cestou i z hlediska nákladovosti bude lepší nějaký jiný řešení v současném areálu nebo blízkém okolí areálu mateřské školy. Proto ta částka najednou jsme skočili z nějakých 18 stovek, řeknu třeba na 650 Kč nebo na 1000 Kč. To je asi to, co jsem chtěl říct, a pak už jsem chtěl něco, co jsem s tím zaříkal. Petr Schoenfeld a potom paní Bertinková. Já budu krátký. Petra tady říkala, Skanska trochu přidala, my jsme trochu ubrali, já si myslím, to je můj názor, že tento proces by měl ještě nějaký čas pokračovat. Děkuju. Já jsem chtěla poprosit pány od Skansky, jestli by nás mohli seznámit s termínama. Když se tady usneseme na nějakém tom příspěvku, na platnosti té smlouvy, kdy by byl ten příspěvek splatný? A kdy byste mohli začít stavět a kdy asi se předpokládá dokončení stavby k nastěhování nových obyvatel? Napřed musíme udělat to, že město na základě smlouvy vydá ty souhlasy, na kterými více než rok čekáme, souvisejí s tím, že se napojujeme na městskou infrastrukturu, napojujeme se na silnici, na kanalizaci, jdeme přes pozemky města, to znamená všechny tyto souhlasy, které jsou podmínkou pro stavební řízení, by mohlo být vydáno stavební povolení, tak musí být ze strany města vydány. Víte, že ta žádost tam byla podaná loni v září, ale že bez toho, kdy jsme doložili tyhle ty souhlasy, tak to řízení běžet nemůže, či musí se obnovit, pak musí být dokončeno vydáním stavební povolení musí nabít právní moc. Čili to se bavíme o nějakých měsících, než tohle to doběhne. Pak samozřejmě jsou nějaké interní podmínky jako schvalování toho projektu u nás ve Švédsku, schválení investičních prostředků a tak dále a tak dále. Pak obvykle bývá podmínkou nějaký předprodej, čili rozhodně, když je dneska červenec, tak nelze předpokládat, že by ta stavba byla zahájena během letošního roku, spíše jaro příštího roku. A pak ta výstavba u takhle velkého baráku je řádově rok až půl, až dva, zase podle toho, jestli berem termín kolaudace, od kolaudace ještě běží, tak řádově tři měsíce, než se ty lidi můžou nastěhovat, protože je potřeba po kolaudaci vydat čísla popisný, adresy, vklady, prohlášení vlastníka, dokončení budovy do katastru a tak dále, čili kupní smlouvy nejdou podepisovat hnedka po kolaudaci, ale postupem třeba tři měsíců. Čili ty lidi, první lidi, určitě ne dříve než dva roky od zahájení výstavby. Čili bavíme-li se o nějakých vazbách třeba na mateřskou školu, já
jsem si četl tu demografickou studii, tak podle mýho názoru, bez ohledu na to, jestli Skanska bude stavět nebo nebude stavět, tak jste v situaci, kdy musíte to školství řešit, protože máte na prvním stupni dvě třídy v ročníku, na druhém stupni máte jednu třídu v ročníku, stačí, aby ty děti neodešly někam jinam a zůstaly v Lipčících a už teď máte hraničně naplněné ty jednotřídky, čili stejně vám nezbyde nic jiného, než se na to kouknout z nějaké perspektivy a jestli přibude 10 dětí do třídy, jak my tady budeme nebo nebudeme, tak stejně prostě vám ty kapacity nebudou stačit. Jo, čili ten tam je v té demografii, jsou různý scénáře růstu, jestli o procento, o dvě, o tři, ale všechny mají růst, žádný nemá pokles. Jo. Čili ty kapacity stejně dřív nebo pozici, a tam dokonce byl nárůst, myslím už v sezóně 19-20, čili dávno předtím, než mi něco postavím na skolarujem, tak už vám ty místa chybí. No, tak ještě mi připomínku, já vás přeruším. Já bych chtěl jenom ještě připomenout jednu věc, protože to úplně nezaznělo tak, jak bych si to já představoval, protože v roku upravím. Na začátku, jak vlastně vznikla ta určitá až jakoby překvapivá shoda mezi koalicí a opozicí, tý výše toho příspěvku, který byl teda významně vyšší, bylo tím mezi tomu rozmezí 12 až 18 korun, tak vlastně vyplývala z toho, že jsme se vzájemně dívali na okolní obce, na obce podobné velikosti. To rozmezí bylo poměrně taky široký, byly tam samozřejmě i 500 korun za metr čtvereční. Takže jako vlastně bylo to, nebo byla to ukázka a dokladem toho, že to je na šikovnosti vlastně vůbec těch vyjednavačů tu částku vyjednat i takhle vysokou. Jo, a jako nevím proč, nakonec vlastně výsledek bude ten, že opíráme vlastně ten příspěvek pouze o náklady nebo o výdaje spojený se školou. Že si nevytvoříme skutečně žádnou rezervu a že jsme prostě ochotní do tohohle rizika. Ten příspěvek, ta výše toho příspěvku je kolem těch 1800 korun, zase vycházel z těch nákladů na tu mateřskou školu a základní školu. A nějakým způsobem jsme to dávali do relace s ostatními obcemi, řekněme tady prostenci okolo Prahy, který, ano, máte pravdu, jsou v relaci od Černošice, které jsou třeba nízký, 40 tisíc za byt, po nějaký Kolodě nebo Koloběty, kde mají nějakou raketu 250 tisíc, což je styl ekonomický uzávěry do toho území. Bylo to nějak super lukrativní prostě místo, kde se chce stavit. Takže to bylo nějakým způsobem jakoby srovnání. Ale zase ta částka byla vykopnutá tímhle s tím, teda zjednodušeným výpočtem nákladů na vybudování školské infrastruktury, nebo mateřská škola, základní škola. Zase se to opíralo tohle částku. Nebylo to, že bychom se podívali, jako tyhle ty obce vyzývají takhle 2000, tak my si řekneme taky 2000. A to, co ještě nezaznělo, a to, co vlastně trošku rozporuje pan Urbánek, tak je to, že vlastně se stále bavíme jenom o jedné etapě Skansky. Ono to tak není. My jsme se shodli, zase vnímám to, že to takhle zaznělo na pracovním zastupitelstvu minimálně, že vlastně tímhletím příspěvkem vzniká jakýsi precedenci pro ostatní developery, protože je samozřejmě nemyslitelný, aby jeden developer měl jiný podmínky než ostatní. To znamená, tímhletím příspěvkem už dáváme si špatný prostor, manipulační, proto ten příspěvek je jakkoliv mění pro další tisíce metrů čtverečních podlahové plochy. Já chápu, že to je nějaký precedens. Vy říkáte, že špatný, my si myslíme, že není špatný. Jo, to tak. Já mám dvě připomínky. Dobře, budeme-li se bavit o tom, že ta částka 650 vychází z nějakých nákladových potřeb Lipčic, tak je to stejně částka, která vychází z toho, že budeme předělávat Ludvíka. To je možná pro veřejnost důležitý si uvědomit, že částka 650 Kč za metr čtvereční spočívá v tom, že další rozšiřování školky bude probíhat na, nebo respektive v budově Ludvíka vedle policejní stanice se bude předělávat. Místo toho, aby se tato věc třeba řešila nějakým systémovým způsobem, aby se opravdu hledal nějaký velký a dobrý řešení, tak se zase rozšíří ta školka v tom místě, kde je, a rozšíří se tím nejhorším možným způsobem, který je k dispozici, tím nejjednodušším, tím základním. To je jednodušná věc. Nejlevnějším, no ale proč máme svoje náklady, pardon, proč máme svoje náklady počítat na tu nejlevnější a nejškaredější... Ale my si můžeme vybrat teďko.
Nedali jsme si na novou školu. Tak teď jsem to říkal, jestli jste poslouchali, jaký je rozdíl mezi 650 a 1000. Ale 1 milion korun. 18. Na 3000 metrech, ne na 18. To musí být 2. To je smlouva o dobrovolném příspěvku. Není, tam není slovo. Ale dobře, ale... A není to dobrovolný příspěvek. Ale není to, já to není proto zákonný dom pokladu. Tohle to si nech na veřejnost, jo. To není pro takový příspěvek, není zákonný, vy nemůžete říct, dejte nám 2000, protože zákon číslo tohle vám vládá. To není pravda. Já budu reagovat, já jsem se přihlásil, budu reagovat na pana Coufala. Reagujte a potom bych chtěl pokračovat. Tak já budu reagovat. Vy říkáte, že adaptace rudlíků na 2 třídy mateřské školy je to nejhorší řešení. Já se nedomnívám, že je to nejhorší řešení. Může to být nějakým způsobem dočasné řešení v okamžiku, kdy Lipčice narostou, a myslím si, do 5000 města, tak v ten okamžik bude potřeba nová mateřská škola. V ten okamžik má smysl postavit novou mateřskou školu a ty 2 učebny v Ludvíku využít na něco úplně jiného, na volnočasové aktivity a tak dále. V současné době, kdy z 3300 skočíme na 3350 nebo 3500, je prostě neúnosný stavět novou školku někde a nic nám nezbyde jiného než na zelený louce. Je to úplně zbytečný, tu školku nezaplníme, nebudeme schopni ji zaplnit a co s ní budeme dělat? Půjčíme jim spolku. Tak teď si prostě spolku nepůjčíme, teď si adaptujeme Ludvík, až se Ludvík uvolní, protože si postavíme novou školku, které skutečně budou potřeba 2-3 třídy, tak pak i Ludvík uvolníme spolku. Pokud je to k tématu, tak... Jo, vy jste ještě nedokončili. Pokud je to k tomhletu bodu, tak prosím, ať někdo klidně pokračuje. Pokud mám teda si dokončit svou myšlenku ještě, tak... Znovu bych chtěl připomenout, že kombinace Skansky je vlastně z pohledu velikosti příspěvku ta nejhorší, která může být. Skanska chce stavět na zelený louce a chce tomu změnu územního plánu. Proto má být ta částka tak vysoká. Bavíme se o etapě číslo 1. Ne, není to pravda. Ano, smlouva bude na etapu číslo 1. Stop, pan Sochor. Cena obecná. Jenom poznámku, ta školka, jak jistě všichni víme. Prosím všechny ostatní, aby poslouchali pana Sochora. Je už teď jedna z největších tady v okrese, jen tak jako na okra, jako samostatná. Druhá poznámka, nebo spíš dotaz, teda. Já vím, že samozřejmě neschvalujeme, jako pokud schválíme ty usnesení, tak neschvalujeme nějakou jakoukoliv závaznost vůči dalším etapám. Nicméně rád bych tady položil dotaz a ty už to trošku naznačil, jestli počítáme s tím, že vytváříme nějaký precedens na ty další etapy, ano nebo ne. Já nevím, jestli je to precedens pro další etapy, je to asi precedens i pro ostatní stavebníky, nějakým způsobem to je samozřejmě precedens pro všechny do budoucna. Ta částka není pevná, ale my říkáme, že teda, když ty pravidla přijmeme ještě v letošním roce 2019 a řekneme, že ty pravidla budou platit minimálně rok, dva, aby jsme nějakým způsobem zafixovali třeba tu částku, ano, tak to bude precedens na následující rok, dva, tři. Záleží, jak si řekneme, jestli chceme vyvědovat tuto částku každý rok, jestli chceme vyvědovat jednu za 3 roky, jestli chceme vyvědovat jednu za 5 let. Precedens to samozřejmě je, to, z toho se nevymluvíme. A nemyslím si, že je to něco prostě špatné. Tak. Na to ještě někdo nějakou připomínku? Jo, jenom velice stručně k té dobrovolnosti nebo nedobrovolnosti. Já jsem si nastudovala právní rozbor tady těch smluv a tam se konkrétně skutečně hovoří o tom, že příspěvky nelze vymáhat, ani nikterak podmiňovat. Ale vyjednat. Ale rozumíte, není ta dobrovolnost tam prostě jako je... Není. Žádná dobrovolnost tam není. Teď každou smlouvu vyjednáváme. Tak. Takže v současné době máme před sebou nějakou smlouvu, která byla vyjednána. Pak, když už si blížíme hlasování, pak bych teda rád vznesl dotaz na kolegy ta skupina. Aha, dobře, tak odkažu. Tak ne, jako já třeba jsem v té smlouvě našel nějaký body, které by mě zajímaly a který bych chtěl, nemusíme bod po bodu, ale mám tady asi 2 nebo 3 body, které bych chtěl probrat a který bych chtěl vědět, jaký je k němu oficiální stanovisko třeba rady města nebo městských úředníků, nebo můžu teda? Jako tak máte prosím, jaké to jsou zadovat. V tom případě bod 2.8. To se týká pozemku Zušky, ve kterým se podle smlouvy zavazujeme
Pokud Skanska neobdrží souhlas majitelů pozemku s umístěním příslušné části infrastruktury na předmětném pozemku do ukončení realizace projektu, město se zavazuje poskytnout nezbytnou část služebnosti ve prospěch Skanska k uložení příslušné části infrastruktury na části svého pozemku Zušky. V části obslužnosti je včetně tuším, že chodníků. Já v té smlouvě nečtu nějakým způsobem vydefinovaný, jak to bude probíhat. Jestli za ten pozemek, pardon, já to jenom dořeknu. Jestli za ten pozemek Skanska zaplatí, jestli zaplatí za přesunutí toho plotu, to tady v té smlouvě nikde není. Je ty sítě, které by tam byly uloženy, jsou v jedné z příloh? A chodník. A ta příloha, to šest, která si v tom vzpomínám, ukazuje, jak je to naplánované dnes a potom to alternativně vzpořádané. Ten chodník zůstává stále na tom místním městě po obou variantách. V tom alternativním usporiadání presúvame část trubek a drábů na pozemok Zušky pod ten plot. Ten plot zůstává stále tam, my se zavazujeme dát to do původního stavu. Jo. Takže vlastně vizuálně je obě dvě varianty stejné. A kde se zavazujete ho dát do původního stavu, pardon? To je obecné ustanovení, to si v článku jedna, že čokoliv to se nám... Tak jak něco, na to musí být zvláštní smlouva, potom věcím řadu. Samozřejmě, jako ve věcích věcí musí být potom vyřešeno samostatně. To je uspokojivá odpověď, děkuji. Potom tady v bodě 3.4 se píše, v případě, že nedojde ke stavbě do 2 let od nabytí právní moci stavebního povolení, je Skanska oprávněna převzít finanční příspěvek v celého výši ze zřízené úschovy? Tam se neuvádí jakoby důvody toho, proč nedojde k té realizace. Já si teda myslím, že v momentě, kdyby ty důvody byly na straně Skansky, tak jim nemáme nic vracet. No ve chvíli, kdy Skanska nepřinese tížení 120 obyvatel, tak to pokládám, že nebude potřeba čerpat ty prostředky a logicky potom není důvod, aby ty prostředky byly Skanskou vynaloženy v díleč. Aspoň část těch prostředků, protože my jsme s ním nějaký jakoby náklady měli, že jo? Čili, pardon, my přebíráme to podnikatelské riziko za Skansku tím pádem. Ale to říkáte, že když nepřijde 120 obyvatel, to znamená, když neprodáte tolik bytů, aby přišlo 120 obyvatel. Ne, oni začnou stavit. Ne, tam ještě nejde, jestli tam bude realizovat nebo nebude realizovat ten projekt. Pak, když ten projekt nebude realizovat, tak je bezpečně třeba bavit se o příspěvku. Děkuji. No, já se obávám, že jako to by měla být aspoň nějaká část, kterou by nám měli nechat, protože prostě my jsme s tím měli nějakou spojenou činnost, my jsme s tím měli nějaké spojené náklady a jako vrátit tím celou částku, pakliže to bude jejich vlastní chyba a ne naše chyba, tak by to připadne jako naprosto normální a jako běžný. Jako nic, co by v takové smlouvě nemělo být. Opět tady si můžu s tím prostě ty příspěvky nelze podmiňovat, já si myslím, že to je prostě podmínka. Ten příspěvek v té době už bude navázaný účtu, ten už oni nám ho dají a budeme se bavit o tom, jestli ho vrátíme celý, nebo nevrátíme. A to už to podmínka není. Tam jde o to, že s notářskou úschovou bude nějaký výdaj, jak pro město, tak pro společnost Skanska se stáhne, protože ten nic nepostaví, my jsme zaplatili nějaký peníze, i když se to celý nerealizovalo. To je ten váš bod, s kterým vás souhlasíte. Dobře, takže tady s tím budeme souhlasit, další bod. Jo, pak už je to jen bod 7 a 8, který jsou samozřejmě součástí toho obecního návrhu. Tak, byl tady návrh pana doktora Schoenfelda, aby jsme to probírali tu smlouvu bod po bodu. Mm-hmm. Chcete, aby teda o tom bylo hlasováno, že bychom to probírali od po bodu tu smlouvu? Já si myslím, že je to bod, že je to obtížné, protože je to právní dokument. A do toho nějakým způsobem zasáhneme, tak se dostaneme z takové riziko. Já mám technickou poznámku, jak to doplním, protože je to silně nekoncepční, protože vzhledem k času, který jsme na tom měli, je finální verzi od zastupitele obdrželi a tohle to je půda vývoju rozvoje města, který s tím také zabývá půl roku a pracovního zastupitelstva. Protože dneska to budeme povídat po obvodu a bude tam nějaká připomínka, jak to dneska nemůžeme odsouhlasit, musí to vidět právě skanské právníci naši, opět se k tomu vyjadřovat. Myslím, že jako dostatečný krestí, jak ty materiály byly rozdány, protože jsme jedinou připomínku pasáží několik bodů. Ano, řešíme tady body 7 a 8 a řešíme tady cenu. V tom se ta smlouva bude zřejmě. A to je přesně to, co jsem chtěl říct. Řešíme tady body 7 a 8 článku 3. To znamená, že z té smlouvy chceme stejně tak jako tak vyjmout 2 body. Ano, to máte prostě. Ale tak jako v tom případě vaše námitka, že nemůžeme jednat o jednotlivých bodech,
protože bychom tím nabourali systém té smlouvy, je lichá, protože už ji stejně nabouráme. Rada města to probrala s tím, že naopak o tom se zmínila. Ta informace o tom, že se bude měnit bod 7 a 8, je ze včerejška. Rada města už neexistuje kolik týden. Ne, z výboru rozvoje nebo z posledních jednání. No. V nějaké fázi se to tam objevilo, my jsme řekli nějakým způsobem, že to tam teda nedoporučujeme, aby tam tyhle ty body byly. Byly to body, které tam nějakým způsobem přibyly v okamžiku, kdyby ta částka stoupala zase do nějaké výše. Říkáme, pojďme vypustit tyhle ty body. Nějak další způsobem u té smlouvy nechceme zasáhnout. To je jediné, do čeho chceme zasáhnout. Vzpomínám, že zastupitelstvo je nejvyšší orgán města, takže to může rozhodnout jakkoliv, o čemkoliv. Ano, to je pravda. Takže jestli máte nějaké připomínky k nějakým těm bodům, tak jako pan Soufal, tak já jsem si poznamenal, že pan Soufal tady má problém s bodem článku 3 bod 4. Jestli máte nějaké, vy konkrétně ano, připomínky? Ano, tak já navrhuji, já mám tu připomínku, aby ta smlouva byla znovu projednána vedení města se Skanskou. A to pod dojmem té debaty, která tady je. Podotýkám, že jestliže Skanska říká, že tak jako tak nezačne stavět dřív než na jaře příštího roku, přičemž závazný nebo slib od nich byl, že začnou byty nabízet v červnu, tak je na to poměrně dost času, takže se to dá ještě to jednání stihnout. Tak já v tenhle okamžik si dovolím to posunout do fáze tedy hlasování. Dostali jste tady ten dokument, kde je původní návrh usnesení, který říká, že přijmeme smlouvu v té podobě, jakou jste dostali, to znamená částka 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy, včetně zachování bodů 7 a 8 v článku 3. Pak je tam první protinávrh, který říká, že přijmeme tuto smlouvu po vypuštění bodů 7 a 8 právě v článku 3 s výší příspěvku 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Pak je tam protinávrh číslo 2, že přijmeme po vypuštění bodu 7 a 8 v článku 3, ale zvýší příspěvku 1000 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. A jestli pan doktor Schoenfeld chce třetí protinávrh, který tedy říká... Nepřijímat žádné usnesení a zavázat radu města, aby dále jednala. Takže protinávrh zní, že tedy neuzavírat smlouvu a pověřit radu města s dalším jednáním výbor rozvoje města, aby dále se Skanskou jednali. Třeba tam dát nějaký limit, kdy to jednání má skončit. Takže neuzavírat smlouvu a pověřit výbor rozvoje města a radu města o dalším jednání o smlouvě. Je to tak? Ano. Já bych ještě považoval, než bude hlasování o těch protinávrzích, se zeptat třeba Skansky, jestliže odhlasujeme dneska pro ně některý návrh, třeba těch 1000 Kč, jestli prostě dojde potom k podpisu smlouvy, nebo budeme jednat dále. Jo, toto je zavádějící otázka. No, Pardon, o tom bodu 3-4 se nějak se bude hlasovat, nebo? O tom bodu 3-4, o tom vracení těch peněz, nějakým způsobem bude hlasovat. Bylo to zase protinávrh? Ne. Můžeme udělat jako pátý protinávrh, nebo čtvrtý protinávrh, že ta smlouva bude taková, a vy tady vymyslíte teď nějaký bod navíc. Já si myslím, že to není účelný, a určitě rozbíjení detailů, technických detailů. To jsou do zápisu. A tedy zjezdní ze zápisu, že vy nesouhlasíte teda s bodem, nebo že jste tady o bodu 3-4 teda vyjádřil nesouhlas s tím, že by město teda bylo škodné na tom v okamžiku, kdyby to společnost Skanské reality nepostavila a došlo by propadu těch financí. Tak, takže tenhle ten okamžik, ještě nám krátký prostor veřejnosti, jestli se chce vyjádřit tady k tomu tématu, než přistoupíme vlastnímu hlasování. Prosím, že tak já bych se hlavně zeptal, tady pan Urbánek, který byl hrdská koncůzku, paní Mačková to psala všechno na Facebooku, jste říkali, že to příspěvek dobrovolný, že se nemůže vymáhat. Teďka si
jsem slyšel tady od Marka, který centralizuje smlouvy a tady zástupci Skansky říkal, že oni, aby mohli začít stavět, aby dostali stavební povolení, tak od města potřebují ještě nějaké souhlasy, například přes teda nějaký vedení těch sítí. To znamená, je to tak, že to je jednostranná smlouva, kde vyplývají závazky jenom Skance nám něco hradit, nebo je to nějaká nepojmenovaná smlouva, kde jsou závazky na obou stranách a v zásadě město se zavazuje k nějakému plnění vůči Skance a Skanska se oproti tomu zavazuje plnit dobrovolně teda v uvozovkách nějaké finanční plnění městu. Ano, jsou tam záležitosti typu napojení na sítě. Město bere na vědomí a souhlasí s tím říkat. To jsou souhlasy, které se dávají přenesené působnosti. Samozřejmě, že bez souhlasu zase vlastníka, by se takové souhlasy neměly dát. Jako napojení na komunikaci, vlastní komunikace nesouhlasí. Tak se nemůže stát, že nemůže vydat se povolení k napojení na komunikaci, kterou vlastní nesouhlasí. Já se musím teda ohradit proti tomu, že ty souhlasy vydáváme přenesené působnosti, v žádném případě. To vydáváme jako vlastník, vydáváme to jako v samostatné působnosti, ne přenesené. Jsme jako zástupce vlastníka, samospráva. Ano, ale potom jsou tam rozhodnutí, já nevím. Ale jsou potřeba pro potřeba ten souhlas vlastníka, určitě je potřeba. Ale je to samosprávně. Krátký komentář pana Coupala, pak se vrátíte zpátky na veřejnost. Samozřejmě, že je to smlouva, která nese závazky i na město, protože město se v ní zavazuje, že potom třeba převezme celou infrastrukturu, kterou Skanska vybuduje, až se mu bude dále starat, takže tak jsou závazky pro město. Já tam nechápu, kde je ta dobrovolnost, když Skanska si kupuje nějaké sliby, že město bude plnit něco jiného, to je normální vzájemná smlouva. To jsou dva subjekty, jeden chce něco, druhý chce něco, a někde se setkali nějaké zájemní. Tam je to, že buď uzavřou, nebo neuzavřou tu smlouvu, to je svobodná, nebo je svobodná strana. To je dobrovolná, to nikdo nepozná. Takže by normálně nějaká obchodní smlouva, kde jsou dvě strany, ty se buď dohodnou, nebo se nedohodnou, a potom, na čem se dohodnou, se prostě musí obě shodnout. Nemůže jedna druhý nadiktovat podmínky. My jsme několikrát vysvětlili, co jsou naše limity, město je dobře zná, zná je dlouho, a buď se dohodneme, nebo se nedohodneme. My prostě jako nebudeme tady moci realizovat projekt za jakýchkoliv podmínek, ale pouze za těch, kterých jsou pro nás únosní. Decid. Tak další. To tež platí pro druhou stranu. Ano, pak tak, no, buď se stejnou, nebo ne. Ještě se tam, jestli někdo další z veřejnosti má nějakou připomínku nebo dotaz. Pan Táčne. Dobrý den. Je teda jenom přijde zásadní asi ta věc, že ať už je to společnost Skanska nebo jiná, tak ta nabyla nebo vlastní pozemek, na ním, že v dnešní době už jakoby rozhodnuto a územní plán zanesený, že tam bude nějaká výstavba, jsou tam nějaké podmínky. Tyhle podmínky a příspěvky navíc se měly řešit v době, kdy se ta lokalita přičlenovala ke stávajícímu územnímu plánu a tam měly být jasně vymezené podmínky. Dneska už mají koupený pozemek, který prostě splňuje nějaké náležitosti výstavby. A oni teď mají jakoby platit podruhý. To je ta dobrovolnost. Oni už mají koupený něco, na čem je naplánovaný, že se má stavět a mají povolení stavět bytovou výstavbu. A teď akorát tady nastává blok jakoby na připojení na nějakou infrastrukturu. To je jako kdyby vy jste měl dům, nebo někdo měl dům, kde má stavební pozemek a někdo se rozhodl, že vám nedá povolení, který vám má dát. A bude vás podmiňovat, že vám ho vydá na základě nějakého příspěvku. Moment, já jsem pochopil, že to není jako, že vám dá povolení, ale jako když tedy tomu dřív se docela takhle výhodně jako nakupovali pozemky v místě, kde se má stavět nějaká dálnice a pak se prodávali za výraznější cenu. To je přeci jako by normální, že pokud nějaký jiný subjekt u mě chce, že si postaví sítě přes můj pozemek, tak mi za to dá nějaký peníze. To jo, ale to není ten případ. Tak já jsem to pochopil z toho, že město se zavazuje nějaké rozhodnutí ústí Skance v tomhle směru. To je jako to tady probíhalo u všech projektů jakýchkoliv developerských. Vždycky, když byla nějaká výstavba, tak tam vznikla samozřejmě nějaká místní komunikace, veřejné osvětlení, který vybudoval ten investor a předal ho městu. Vždycky ne.
Skoro vždycky, jo. A to město potom převezme ty pozemky. Samozřejmě, město může říct, dobře, já tyhle ty pozemky nepřevezmu, vy si to tam takhle poplečte a užijte si tam takhle jako vlastní enkláva. Ať si ty lidi tam jako opravdu tu místní komunikaci takhle před tím barákem, nikdo cizím tam nepoleze, bude tam branka prostě na zámek a hotovo. Dobře. Nevím, jestli je to zájem tohle to úplně města. To myslím, že je to zájem města. Pokud se postaví nějaký sítě pod pozemkem Zušky, bude tam věcné břemeno, tak tím ten pozemek samozřejmě bude mít nižší hodnotu, protože ho budou využití bude těžší. Asi si úplně je rozumí, že to je vlastně plnění s Ne, počkejte. Naopak. My jsme už několikrát vysvětlovali, když se podíváte na rozsah infrastruktury, který my v tom projektu musíme budovat, tak on zahrnuje sítě pro veřejnou potřebu. Na ty sítě může být připojený kromě projektu Skanska i někdo další. Naším záměrem není, aby jsme v Lipšicích dalších 100 let vlastnili plynovod, kanalizaci, dešťovou kanalizaci, komunikace, veřejný osvětlení. Naším cílem je, aby byla dohoda o tom, v jakých parametrech tyhle ty veřejné sítě budou vybudované za náš náklad. My máme dost velký problém s charakterem toho území a podmínkama, které tam jsou. Nás náklady na to zasíťování celého toho území budou stát řádově 90 milionů v loňských cenách. A my všechny tyhle ty sítě i komunikace, které budou zatříděné jako veřejné místní komunikace a město má zájem na prostupnosti toho území, nechce, aby tam byl oplocený areál enkláva, přes kterou si to tam zašpérujou a nikdo tam nebude chodit. Je tam veřejný park, jsou tam pěšiny, jsou tam prostě další drobný mobiliář. Toto všechno má skončit standardně v majetku města. To je jedna z věcí, která je taky řešená v té smlouvě. Takže my zainvestujeme mnoho desítek milionů a chceme, aby na konci jsme to městu mohli předat a bude se o to starat město. Jsou s tím samozřejmě následně spojený náklady na údržbu zeleně, na údržbu komunikací v zimě a tedy světlo ve veřejném osvětlení, ale to prosím je standardní funkce města. A pokud chcete rozvíjet město, tak předpokládám, že chcete, aby ty parky byly veřejný a ne oplocený pro někoho, aby byly pro všechny. Takže my budujeme infrastrukturu městskou a když se bavíme o těch příspěvkách, tak by bylo dobré se podívat, jestli náhodou v některých těch obcích to není tak, že se zhodnocují pozemky tím, že město investuje do té infrastruktury, nikoli ten developer. Vy máte možnost zhodnotit pozemky soukromníků a pak vydat vyhlášku, vzor máte na ministerstvu financí a můžete chtít po těch soukromých osobách peníze za zhodnocení toho, že jste jim dotáhli sítě k jejich pozemcích. Ten model existuje, jsou obce, které tohle to dělají. Tady my veškeré náklady na infrastrukturu neseme ke svý tíži, to součást nákladů těch projektů a pak chceme na konci říct ano, toto bude soukromý, patří to k baráku, toto už je veřejný, předáváme městu. Krátká poznámka pana Schoenfelda. Jak víte, že bude tam? Já se takhle řekl, já to zkusím. Vy tady vyčíslujete, co musíte udělat, vy to děláte ovšem pro svůj projekt. Vy říkáte, že bude ten park veřejně prostupný, ano, to je pěkné. Ale ten veřejně prostupný park velmi významně zvýší hodnotu toho, co postavíte a můžete za to žádat vyšší cenu. Čili to není tak. V podstatě to, co se tady děje, tak jsou vynucené akce kvůli vaší výstavbě. To není kvůli, to si město nevyspomnělo. Přeložky, nový silnice, to si město doposavat vůbec nevyspomněl. To jestli do parku udělám dětské hřiště, nebo prolejzačku, nebo ohniště s grillem, je něco, co tam buduju pro tu veřejnou infrastrukturu, pro všechny. Nejen pro ty obyvatele, kteří budou nastěhovaný v těch barákách, ale i ty vedle, který bydlejí. Protože ten park bude města a na ten grill můžete jít i vy, kdokoliv. To mě z toho bude udržovat. Zničíte. To nespůsobili developeři, to způsobilo město v roce 2008 nebo 2006, když se dělal poslední územní plán, takže tam zařadila ty pozemky pro výstavbu. Vy se furt nedokážete vnitřně soustředit.
být s tím, srovnat s tím, že prostě se tam bude takovýhle projekt stavět. Jo. Já to prostě tak ne, vůbec to není. Já jsem s tím srovnaný a chci si tam koupit byt, já jsem s tím naprosto srovnaný. Takže o co jde? Já tady naopak mluvím sám proti sobě. Já poprosím všechny přítomné. Ty mluvíš tam o sebe. Ukončuji debatu ohledně tedy bodu 2. A přistoupíme k hlasování. Jenom tedy zrekapituluju. Já bych pozvedl, že před hlasováním je ideální příležitost pro to, pokud se někdo cítí ve střetu zájmu, že by to měl zmínit. Navazujeme na to, že to je určitý precedens. Staví tady někdo z vás jste členy firmy Skanska? Nebo akcionáře? Jestli máte na mysli tedy třeba mě nebo pana Kosíka, tak to se myslím, my jsme to zvažovali, nemyslí si Jiří, že si na to přišel sám. My jsme to samozřejmě tu možnost přišli, ale my tady dneska spáli. Ne, my nemáme akcie Skansky a ani nestavíme na parkci nebo cíliště Cihelka. My tady hovoříme o smlouvě se Skanskou, která je na první etapu na příslušném pozemku. Proto tam nemůže nikdo znát fakty, že není akcionář Skanský, je to se střetu zájmů. Smlouvě, která tady nastaví určitý precedens, který... Já se zavazuju, že já nic stavit nebudu. Jsem jako žádný byty. To je takový babišovský trůnáš. Tak. Já jenom, že z vaší strany slyšeli, že pořídíme precedens, tak... To samozřejmě, všechno si způsobuje precedens, jak byste, když vy přijete tisíc, tak je to taky precedens a všichni budou říct, oni si řekli jenom tisíc. No právě na tom, jestli vydali jste ve středu zájem, že chcete tu cenu co nejnižší, aby se ta cena či nastavila pro vaše kolektivní stát. My nejsme ve středu zájem, protože tak. Nemáme žádné takové rozhodnutí. Takže já v tenhle ten okamžik zrekapituluji ty návrhy a protinávrhy. Ty, co máte vyčištěné, teda nebudu opakovat, takže je tady návrh usnesení zachovat smlouvu plus 650 Kč. První protinávrh je vypuštění bodu 7.8 650 Kč. Druhý protinávrh je vypuštění bodu 7.8 článku 3 1000 Kč. A třetí protinávrh pana doktora Schenfelda byla, aby teda zastupitelstvo města neuzavřelo smlouvu a pověřilo výbor rozvoje města a radu města o dalším jednání o smlouvě. Tak, takže ještě jednou opakuju, budeme hlasovat nejdřív protinávrh 3, 2, 1 a potom případně návrh usnesení, když se nehlasuje něco dřívějšího. Takže v tenhle ten okamžik nechám hlasovat o protinávrhu číslo 3. To znamená, zastupitelstvo města nesouhlasí s uzavřením smlouvy a pověřuje výbor rozvoje města a radu města o dalším jednání o smlouvě. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2. Kdo je proti tomuto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, a já si prosím vás ty první dva napíšu. Teď tu máme protinávrh číslo 2. Zastupitelstvo města souhlasí s uzavřením smlouvy o spolupráci se společností Skanska Realty akciová společnost, adresa Křižíkova 682, Praha 8 Karolín v rámci první etapy výstavby park Cihelka Lipčice v předloženém znění po vypuštění bodu 7 a 8 v článku 3 s finančním příspěvkem na rozvoj infrastruktury města ve výši 1000 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Kde je pro přijetí tohoto protinávrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti tomuto návrhu? 1, 2, 8. Nikdo se nezdržel. Tak tady máme protinávrh číslo 1. To znamená, že zastupitelstvo města souhlasí s uzavřením smlouvy o spolupráci se společností Skanska Realty akciová společnost adresou Křižíkova 682 Praha 8 Karlín v rámci první etapy výstavby park Cihelka Lipčice v předloženém znění po vypuštění bodu 7 a 8 v článku 3 s finančním příspěvkem na rozvoj infrastruktury města ve výši 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Kdo je pro tento protinávrh? 8. Kdo je proti? 6. Ne? 5. A kdo se zdržel? 2. Takže byl přijat
protinávrh číslo 1. Tím ukončuji dnešní jednání zastupitelstva, čím vám přeji zbytek večera.